podařilo se nám dopadnout muže, který se při krádežích zaměřil na prodejny. Při vloupáních způsobil škodu za téměř 1 milion korun. Krádeže se dopustil ve dvou případech v Jihlavě, dále na Žďársku a Přerovsku. Zahájili jsme trestní stíhání muže, který byl obviněn ze spáchání dvou trestných činů, a to krádeže a poškození cizí věci. Muže stíháme vazebně.